Měl jsi vzít lopatu. No tak jsem zapomněl, no. Jdeme zakopat tělo a ty zapomeneš lopatu? Fajn, tady je. Kde jsi sakra vzal? Byla v batohu. Štěpáne, do tohohle se nemohla vejít lopata. Byla tam stejně jako tahle ta židle. Můžeš mi ukázat, jak jsi to provedl? Vzal jsem tenhle vak. Ano. Strčil do něj ruku. Pokračuj. Zašmátral. Aha. A vytáhl lopatu. Co se to do prasele právě stalo? Hele, krumpáč. Kde jsi k tomu vaku sakra přišel? To prostě ležel na zemi, nebo? Hele, vak na zemi. Víceméně. Zbav se toho, dokud můžeš! Hele, vak na zemi. Takže to je bezednej vágl s červí dírou. Asi jo. Zkus tam hodit tuhle čepici. Hopla. A